Před 80 lety založili v Buzludži bulharští revolucionáři v čele s Dimitrijem Blagojevem marxistickou organizaci, která se stala základnou bulharské komunistické strany. Nástupcem Blagojeva se stal jeho spolupracovník Georgij Dimitrov. Pod jehož vedením komunisté a všechen bulharský lid začal zaostalé balkánské Bulharsko přeměňovat v moderní socialistický stát. V současné době vyrábí průmysl 45x více než ve starém Bulharsku. Na oslavu 80. výročí sjezdu v Buzludži se sem sjeli pracující z celého Bulharska. K mnoha tisícům účastníků promluvil první tajemník ústředního výboru bulharské komunistické strany a předseda státní rady Todor Živkov, který právě v těchto dnech se dožil 60 let. K oslavě bulharského státního svátku byla v pražském Klementínu otevřena výstava dokumentů a fotografií, o jejíž významu promluvil bulharský velvyslanec Vladimír Videnov. Výstava 80 let bulharské komunistické strany dokumentuje boj a vítězství bulharské dělnické třídy a hospodářské, politické i společenské úspěchy, které se výrazně projevují ve stále vzrůstající životní úrovni. V předvolebním období navštěvují skupiny členů Rady národních výborů hlavního města Prahy různé investiční stavby. Velký zájem soustřeďují samozřejmě k současným výsledkům a problémům největšího pražského staveniště metra. Na náměstí Pavlova, vlastně lépe řečeno pod ním, je už vyhloubena prostorná hala budoucí stanice. Jiná skupina členů Národního výboru hlavního města Prahy si vyjela na sídliště Prosek. Budovy obchodního střediska s kadeřnickým salonem jsou tady pěkné, jen kdyby konečně zmizely všechny ty různé nedostatky, které už léta naší výstavbu provázejí. Opravdu zbytečný je obvyklý nepořádek v přístupových prostorách stavenišť. Na ďáblickém sídlišti postavili novou mateřskou školu. Dětem se tady bude jistě líbit, ale kdy? Takové a podobné starosti by už nově zvolení poslanci národních výborů mít neměli. To v obci Spytihněv na Gotwaldovsku mohou být členové místního národního výboru mnohem spokojenější. Za pomoci všech občanů dokázali svůj volební program z roku 1964 splnit. Brigádnickou prací v hodnotě téměř 1 000 000 korun si postavili kulturní dům s kinem a společenskými místnostmi. Spytihněvští, kteří mají už vlastní zahradnictví, se pustili dokonce i do chovu norků a modrých lišek. K
listopadovým volbám mají připraveny další závazky. Dokončí veřejné osvětlení a kanalizační síť. Počítají také s rekonstrukcí školní budovy a stavbou mateřské školy. Největšímu pražskému průmyslovému podniku ČKD je už 100 let. Oslavy výročí vyvrcholily na shromáždění pracujících ve Sjezdovém paláci, na kterém promluvil i prezident republiky Ludvík Svoboda. Kromě řádu republiky, který byl ČKD udělen, dostala řada pracovníků vysoká státní vyznamenání. Slavnou historii ČKD připomíná i výstavka v křížové chodbě na pražské staroměstské radnici. Ve filmovém klubu v Praze byly odměňováni vítězové filmové soutěže k 50. výročí Komunistické strany Československa. Druhou cenu v oboru hraného filmu obdrželi za filmovou povídku Jan Zika, která byla podkladem pro film Klíč Kamil Pixa, a Kristián Topič. Za scénář krátkého filmu A tady žili získal první cenu Jaroslav Šikl. Drahoslav Holub byl odměněn za scénáře filmů Klement Gottwald a Antonín Zápotocký. Josef Kořán a další pracovníci převzali ceny, které ohodnotili jejich tvůrčí přínos filmovému umění. Na kazachstánských stepích v Sovětském svazu se probíhají stáda vzácných sajek. Zachovaly se už jenom tady a proto jsou přísně chráněny. Mláďata se chytají pouze pro potřebu zoologických zahrad, a to jenom ručně, aby se jim neublížilo. Dá to někdy dost práce, neboť jsou několik dní po narození už zcela čiperná a samostatná. V chytné stanici Bedpak Dala se je pokoušejí spřátelit s vlčaty. Mláďata si spolu docela dobře rozumějí, zvláště když mají takovou dobrotu. Výrobci zábavních atrakcí z 11 zemí světa vystavovali v Moskevském parku kultury a oddechu na 50 nejrůznějších kolotočů a více než 100 herních automatů. Ty, které si návštěvníci nejvíce oblíbí, stanou se pak stálou součástí zábavních parků v řadě měst Sovětského svazu. Start 11. ročníku závodu Trofeje národů v motokrosu do 250 kubických centimetrů v Holicích. Loni jsme byli druzí. Letos v silné mezinárodní konkurenci družstev z 15 států byl náš úkol opravdu obtížný. I když se Belgičanům v průběhu závodu zranil mistr světa Robert, nedovolili loňským vítězům Švédům ani nám, abychom ohrozili jejich prvé místo. Výborná trať, stroje i jezdci připravili divákům vynikající sportovní podívanou.
Naši dojeli třetí. Na druhém místě byli Švédové. Vítězný pohár trofeje národů družstev dobili letos Belgičané.